Vážení a milí posluchači, je zde opět středa, s ní i pravidelné zprávy studia Berlín Svobodného rádia, při jejichž poslechu vás opět srdečně vítám. Zároveň vítám ve vysílání i Pavlínku z Vídně, která nám sdělí opět nejnovější informace k aktuálnímu vývoji v Rakousku. Pavlíno, zdravím tě do Vídně, ahoj a hned ti předávám slovo. Ahoj, zdravím všechny. Tak, Pavlí, povinný očkování, jak to vypadá v Rakousku? No tak v neděli federální vláda představila hotový návrh zákona o plánované obecné povinnosti očkování proti koronaviru. To vstoupí v platnost na začátku února z počáteční fází, jak řekl v neděli kancléř Karl Nehammer o EVP. Halo, halo. Tak Pavlína nám vypadla. Takže ji zkusíme zavolat ještě jednou a uvidíme. Pokud se nám nepodaří spojení, tak to zkusíme později. Pavlí, slyšíme se? Já tě slyším. Jo, protože my jsme tě pak už neslyšeli, úplně nám to nějak vypadlo. Tak já tě poprosím teda ještě jednou začít s tím příspěvkem teda. Mě tady trošku zlobí internet, takže já nevím, no jestli to půjde, uvidíme. Teď tě slyšíme krásně. Tak povídej. Tak to zkusím. Tak dobře, ještě jednou. Tak v neděli federální vláda představila hotový návrh zákona o plánované obecné povinnosti očkování proti koronaviru. To vstoupí v platnost na začátku února s počáteční takzvanou fází. Jak řekl v neděli kancléř Karl Nehammer ÖVP na společné tiskové konferenci s ústavní ministryní Karolíne Enstadler ÖVP a s ministrem zdravotnictví Wolfgangem Mücksteinem Zelení. Prostě bude to probíhat tak, že ta první fáze, to bude prakticky, budou rozesílány dopisy lidem, aby se šli očkovat, a to bude do toho 15. března a od 16. března už to půjde prostě na ostro, jo? Takže prakticky bude to probíhat tím způsobem, že třeba při silničním. Tak, Pavlína už nám bohužel zase vypadla, tak my se zkusíme s Pavlínou spojit později a já budu pokračovat dalšími zprávami. Tak, po celém Německu protestují lidé proti vládním opatřením opět a znovu. Desetitisíce lidí po celé zemi demonstrují proti opatřením proti koronaviru. Po celém Německu se v pondělí opět shromáždili desetitisíce odpůrců koronavirové politiky. V Magdeburku a Chotěbuzi policisté rozehnali takzvané procházky, no a v Rostoku například policisté použili pepřový sprej. Stejně jako v předchozích týdnech demonstrovali v pondělí večer desítky tisíc lidí po celém Německu proti koronavirovým opatřením a povinnému očkování. Podle odhadu na základě policejních informací jich tentokrát bylo víc než 75 tisíc. Protesty doprovázela hojná policejní přítomnost, no a na některých místech proběhly i protidemonstrace. Shromáždění byly několikrát přerušeny, například v Rostoku a Chotěbuzi, protože policie nemohla najít organizátora nebo protože bylo porušeno nařízení týkající se používání roušek. Podle policie bylo v pondělí večer jen v Durynsku napočítáno 21 tisíc demonstrantů proti koronavirové politice, kolem 14 tisíc lidí v Bavorsku, 11 tisíc lidí v Mecklenburgsku před ním Pomořansku, kolem 7 tisíc lidí v Sasku-Anhaltsku, a Braniborsku a Bádensku-Württembersku, no a kolem 4 tisíc v Porýní-Vestfálsku.
V Sasku a Berlíně potom něco kolem 3 000 lidí. A to se bavíme o pondělku. Již týdny vycházejí na ulici v celém Německu odpůrci koronavirové politiky. Ne vždy demonstrace ohlašují nebo registrují. Četná města zakázala neohlášené protesty, známé také jako právě takzvané procházky. Petardy v Rostoku, tam byl použit i slzný, pardon, petardy lítaly v Rostoku, slzný plyn byl použit například v Chotěbuzi. No, v centru Rostoku se v pondělí shromáždili. Tak, Pavlí, slyšíme se? Ano, slyším. Tak, ty jsi nám vypadla i po druhý, ono to vždycky úplně zmlkne. Já teďkon jenom dojedu teda tuhletu zprávu, vydrž mi napřímo a pak ti předám zpátky slovo, jo? No, jo? Snad to půjde, no. Uvidíme, ale snad jo. Tak, v centru Rostoku se potom shromáždili stovky demonstrantů, no a menší počet protidemonstrantů. Ani po hodině se stále nekonal žádný pochod městem, protože se nepodařilo zajistit potřebný počet policejních složek. Ohlašovatel shromáždění nakonec demonstraci mířenou proti koronavirovým opatřením musel nechat rozpustit, protože bylo porušeno nařízení na užívání respirátorů. Nálada mezi demonstranty byla podle pozorovatelů vyhrocená a odpáleny byly i petardy. No a policie použila na dvou křižovatkách na August Bebelstraße proti demonstrantům vodní děla. Demonstranti byli obklíčeni. Strážníci použili pepřový sprej a zatkli 11 lidí. Při prohlídkách našli po domácku vyrobenou pyrotechniku a jakousi více neurčenou střílečku spolu s municí. Přítomnost zbraně a munice připravené k palbě je extrémně nebezpečný a znepokojující vývoj, jak uvedl policejní inspektor v Rostoku Achim Segebart. V braniborské Chotěbuzi policie rozehnala demonstraci asi se zhruba 2 500 účastníky kvůli tomu, že nemohla najít žádného organizátora shromáždění. V jednom případě musela policie kvůli odporu použít slzný plyn. Účastníci shromáždění se pokusili prorazit policejní linii. 4 lidé byli vzati do policejní cely. Trestní oznámení byla sepsána mimo jiné pro urážku, odpor proti strážcům zákona, porušení zákona o zbraních. Pro porušení shromažďovacího zákona byla zjištěna totožnost 175 osob a bylo zahájeno řízení o správním deliktu. Podle policie byla hlavními oblastmi v Durynsku města Gera s přibližně 3 500 lidmi, Arnstadt s přibližně 1 300 lidmi a Nordhausen a Gotha s 1 100 obyvateli. Podle policie většina demonstrantů během jednání nerespektovala platná pravidla ochrany před infekcí. V Géře byl při odbojových akcích demonstrantů lehce zraněni 3 policisté. Je zajímavé, jak německá média, v tomto případě Die Welt, již mluví o odbojových akcích. No a 1 000 účastníků se sešlo například na protiprotestu v Kolíně nad Rýnem. V centru Kolína se sešlo kolem 1 000 odpůrců opatření na ochranu před koronavirem a účastníků proti demonstrace pod heslem Kolín je solidarita. Různé tábory si na náměstí Neumarkt hlasitě vyměňovali své názory, jak sdělil policejní mluvčí. Vše se však obešlo bez incidentů, které stojí za zmínku. Akce byly ukončeny podle plánu před 21. hodinou příslušnými organizátory těchto shromáždění. Odpůrci koronavirových opatření opět oznámili své setkání jako procházku
a přesunuli se z Ronkalplatz přes Heumarkt kolem Neumarktu zpět na Ronkalplatz. Tak a řada účastníků porušila nařízení nosit respirátor, jak uvedl mluvčí kolínské policie. Protidemonstranti z řad levicově radikálních skupin vyzvali k odporu proti hanebným protestům a popírání vědy. Ukazujeme, že Kolín nad Rýnem projevuje solidaritu a jasně se odlišuje od pravicových konspiračních příběhů, stojí v jejich výzvě. Asi 350 lidí opět z radikálně levicového spektra se sešlo na Altmarkt v Magdeburgu pod heslem Solidarita během pandemie, aby demonstrovali za dodržování opatření. Na druhé straně se na neregistrované demonstraci sešlo až 600 kritiků koronavirových opatření a odpůrců očkování. Bylo to výrazněji méně než v předchozích týdnech. Pochodu podle policie zabránili zátarasy. Byl použit pepřový sprej. Vyšetřován je jeden muž kvůli vhození lahvičky na záchrannou službu. Takzvaná svíčková procházka, tedy procházka se svíčkami, byla zakázána. Jezdecká policejní eskadrona byla v akci. Řeč je o postupimi. Mimochodem o postupimi se dneska budeme bavit trošku více, protože tam to začíná být teda velice zajímavý. V postupimi demonstrovalo několik stovek lidí proti povinnému očkování a proti koronavirovým opatřením. V centru města proběhly dva registrované protesty, setkání před filmovým muzeem a demonstrační pochod pod heslem Svobodné rozhodnutí o očkování postupem. Uskutečnila se také tři protischromáždění levicově radikální aliance Potsdam ukazuje barvy a levicové iniciativy Solidarita Potsdam s několika desítkami účastníků. Policie zakázala takzvanou lehkou procházku na náměstí před Braniborskou bránou v Postupimi, která byla stejně jako v předchozích týdnech avizována na sociálních sítích. Zákaz byl vynucován pomocí policejní jízdní eskadry s koňmi. V Berlíně se jedna z větších procházek přesunula z Alexanderplatzu směrem k Braniborské bráně, kde je podle transparentu očkovaní i neočkovaní proti povinnému očkování. Jen málo lidí nosilo respirátory. Z reproduktoru doprovodného vozu se ozývala hesla jako Merklová, Špán, Steinmeier, Drosten, do vězení. Průvodce zastavil před studiem veřejnoprávní německé televize ZDF na přechodnou pauzu. Tam řečník potom hovořil o tom, že německá média jsou politicky režimem přizpůsobená, stejně jako tomu bylo v roce 1933. No a protestovalo se také v Sasku. Podle pozorovatelů se v Lipsku na demonstraci za vládní opatření pod heslem Ukažte postoj sešlo 400 až 500 lidí. Účastníci prosazovali sounáležitost a solidarizovali mimo jiné s drážďanskými studenty medicíny, kteří ve čtvrtek symbolicky stáli kolem tamní univerzitní kliniky. Kvůli vysokému počtu účastníků však dostali pokutu. Proti protesty z řad levicových radikálních skupin byly také v Chemnicu, Drážďanech a Cvikau. Podle aktuálně platného koronavirového nařízení jsou v Sasku povolena shromáždění s až 1000 účastníky. Kolem cvikauské katedrály na náměstí Marienplatz se na památku obětí korony vytvořil lidský řetěz a byly zapáleny svíčky. Malá saská politická strana Freie Sachsen svolala v Sasku protesty na více než 150 místech.
Stovky odpůrců státních koronavirových opatření a odpůrců očkování se vrátili do ulic. Podle zhořeleckého policejního oddělení šlo v pondělí večer v Budyšíně centrem města ve dvouhodinovém průvodu až 1200 lidí. Úředníci nezasáhli, protože podle vyjádření policie byly dodrženy vzdálenosti mezi lidmi. Z průvodu byla několikrát vypálena pyrotechnika. Bude se to vyšetřovat jako trestný čin. Podle pozorovatelů se potom ve Freibergu sešlo až 1000 odpůrců koronavirových opatření. Kolony odpůrců státních opatření v Drážďanech se zúčastnilo kolem 80 vozidel. Také v Bavorsku byly demonstrace tentokrát převážně poklidné. Jen v Norimberku se na registrované demonstraci pod heslem Obnova základních práv sešlo podle policie odhadem 5500 účastníků. Jednotlivé spolkové země mají velmi odlišná pravidla ohledně podmínek pandemie, za kterých jsou tolerována neregistrovaná setkání nebo takzvané vycházky, například s ohledem na počet účastníků. Tak a my se opět pokusíme spojit s Pavlínou, tak snad už by nám to mělo teďkon fungovat. Tak Pavlí, slyšíme no, se, halo, halo. Slyšíš mě? My tě slyšíme tady všichni. Tak to je fajn, tak doufám, že to už půjde, protože se to pořád vypíná. Nemám spojení dobrý asi tady, no. Dobře, tak to zkusíme, kdyby to nešlo, tak nevadí. Tak, dobře, dávám ti, Pavlí, slovo a povídej teda o povinném očkování v Rakousku. Tak já to teda zkusím ještě jednou, protože asi to nebylo slyšet. Tak já to řeknu ještě od začátku a shrnu to rychle, jo. Určo. Takže povinnost očkování s účinností od začátku února platí to pro všechny lidi Rakouska a ti, co mají i přechodný pobyt v Rakousku, od 18 let. Výjimky jsou těhotné ženy a lidé, kteří se ze zdravotních důvodů nemohou nechat očkovat. Mm-hmm. Jo? Ať to musí mít potvrzení taky ne od každého lékaře. Jo? Takže jsou určení lékaři, kteří tato potvrzení mohou vystavovat. Takže ne všichni lékaři. Mm-hmm. A takže já to teda ještě řeknu v rychlosti. V neděli tedy federální vláda představila hotový návrh zákona o plánované obecné povinnosti očkování proti koronaviru. To stoupí v platnost na začátku února s počáteční fází, jak řekl v neděli kancléř Karl Nehammer ÖVP, na společné tiskové konferenci s ústavní ministryní Karolíne Enstadla ÖVP a ministrem zdravotnictví Wolfgangem Mücksteinem Zelení. Vlastně oproti původnímu plánu se nový zákon očkování bude týkat osob od starších 18 let, jak už jsem jako řekla. Mm-hmm. Původně to mělo vlastně být od mělo 14, se ne? Od 14, dětí už od 14 let, ale vlastně oni to zrušili a udělali to tedy od 18 let, jo? Mm-hmm. Bude to probíhat ve třech fázích, jo? Takže ta první fáze, to budou prostě chodit dopisy domů, pozvánky na očkování. Mm-hmm. A ta druhá fáze prostě už budou probíhat na ostro silniční kontroly, prostě místo jako budou požadovat řidičský průkaz a ještě mimo jiné očkovací status, jo. Takže tohle to se mi zdá už jako dost krutý pro lidi, protože to už není svoboda, to už je prostě totalita. Mm-hmm. Prostě aby nás kontrolovali při silničních kontrolách ještě očkovací průkazy, tak to už je prostě pro mě přes čáru, jo. Mm-hmm. A za druhé budou jakmile prostě lidé se nedostaví na to očkování, tak budou pokuty a ty budou se pohybovat od 600 eur až do 3600 eur. Mm-hmm. A probíhají díky tomuto zákonu vlastně demonstrace po celém Rakousku. Vlastně v sobotu byla velká demonstrace, nepomohlo to, vláda prostě na to vůbec nereaguje.
Vůbec byly podepsané různé petice proti očkování, dokonce snad 180 tisíc lidí podepsalo petici proti očkování a přesto prostě vláda si jede svoji linii a nerespektuje přání lidí. Mm-hmm. A já si myslím, že tohle to půjde dál, protože lidé si to nenechají líbit. Já jsem hovořila s mnoha lidmi a někteří, je to velice málo lidí, kteří jsou pro toto povinné očkování, ale většina jsou proti tomu. Protože ti, co byli očkovaní už dříve, těm propadá vlastně v lednu ten očkovací status, ten zelený, takzvaný zelený pas. Mm-hmm. A jakmile se nenechají očkovat, takže vlastně budou jako by byli neočkovaní. Ano. Další případ je ten, že lidé, kteří byli očkovaní tím Johnson Johnson a nenechají se přeočkovat třeba Pfizer nebo Modernou, tak jim taky ztrácí status očkování. Mm-hmm. Tak to jsem chtěla k tomu říct. Bylo ještě před pár týdny, vlastně ještě před týdnem sděleno, nebo před dvoma týdny sděleno, že tento očkovací zákon nebudou moci uplatnit z toho důvodu, že mají technický problém. Ano. Elga to sdělila vládě, ale přesto vláda prostě už to určila od února. Mm-hmm. Tak to jsem chtěla k tomu říct. Mm-hmm. Já jenom ti pár poznámek k tomu, o čem jsi mluvila. Německo jako jedinou sousední zemi za nerizikovou označila právě Rakousko, no a to samozřejmě právě z toho důvodu, že Rakousko zavádí to povinné očkování. Já se jenom zeptám, Pavlíno, nevíš, jestli se v Rakousku staví teďkon nějaký zachytávací tábory anebo nový kriminály? Oni, vláda tvrdí, jako, že prostě lidé nebudou, jako tresty odpadají, jako, by tak, jako takové tresty odnětí svobody, to odpadá. Mm-hmm. No. Že budou vlastně jenom ty tresty finanční, že nebudou žádné takové tresty. Mm-hmm. No, ono totiž to, se to může zdát samozřejmě vtipný někomu, ale ono to má docela dost zajímavý právní opodstatnění, proč se na to ptám. Protože ve srovnání například s Německem, tak Rakušané, když dostanou nějakou správní pokutu, což je správní pokuta, pokud by se nenechali očkovat, nebo například pokutu, že jedou na černo, nebo pokutu, že jedou moc rychle v autě a podobně, tak v Rakousku je prý velice, řekněme, takovej zaběhlej u těch Rakušáků, takovej zaběhlej režim, že oni, než aby ty vysoké pokuty platili, tak si je nechávají převést na takzvané trestní pokuty a radši jdou na týden nebo 10 dní do vězení, protože samozřejmě potom jim ty pokuty zmizí a v podstatě nemusí už nic platit. A tady, já jsem to teda slyšel od člověka působícího přímo v německém Bundestagu, a tady se právě očekává, že spousta Rakušanů si tyhle ty správní pokuty vlastně převádět na ty trestní pokuty, no a radši do toho vězení půjdou, řekněme právě na těch 10 dní, než aby to platili a než aby se dali samozřejmě naočkovat. Takže nevím, jestli jsi o tom slyšela, ale je to takový zajímavý rozdíl mezi Německem a mezi vlastně Rakouskem. A, no já si myslím... Povídej. Můžu? No jasně. Já si myslím, že tyto pokuty, pokud teda se bude postupovat podle toho, jako když nezaplatí člověk na místě nebo nezaplatí vůbec nějakou tu pokutu, která mu bude určena, tak vlastně se postupuje jako normálně, když člověk nemůže něco zaplatit, tak si za to půjde sednout. Já si myslím, že takhle oni taky možná budou postupovat, ale jako
Tresty jako takové, že prostě nezaplatíš pokutu, že prostě tě prostě odvedou do vězení, to jako to tady nebude, jo. Já si myslím, že tady pokuta se pohybuje od 600 OIR ve zkráceném řízení až do 3600 OIR v běžném řízení. Ano. Preventivní detence a náhradní svobody nejsou stanoveny. Podle vládních plánů bude v rámci kontrolního přestupku potrestán maximálně 4x za kalendářní rok, jak Edštátla na dotaz uvedl. Ve třetí fázi, pokud by skutečně měly být celostátní postihy pro neočkované, by měly být maximálně 2 postihy ročně. Podle Nehamera by v nejlepším případě třetí fáze nebyla vůbec potřeba. No a pořád platí, že ten zákon má ale mít účinnost jenom do, tuším, že do června, protože původně to tak bylo, že on má začít teďkon v únoru, ale má skončit ta jeho platnost v červnu, tak jestli tam se něco nezměnilo, jestli něco o tom nevíš. No jo, je to vlastně podle té epidemiologické situace, když vlastně, jak jsme to měli každý rok, že jo, předloni a loni, když se oteplilo, tak prakticky koronavirus zmizel, že jo, takže oni musí postupovat podle toho. Oni nemůžou očkovat pořád, protože když nebude potřeba, tak nebudou očkovat. Ten virus v létě vlastně tady není. My jsme se vlastně přesvědčili každý rok, vlastně máme už to 2 roky, takže jsme se o tom přesvědčili, že v létě ten vir není, takže to nebude potřeba. Tak my to víme, no, ještě aby to zjistili i ty politici. No, že? Já si myslím, že by se měli podle toho jakoby držet, ale uvidíme. Já si myslím, že z právního hlediska by to nemělo dlouho vydržet, protože právníci se opravdu zaručují, že mnozí právníci, hlavně za FPE, ty prostě tvrdí, že toto není možné. Je to protiprávní, je to proti lidským právům, je to porušování lidských práv a porušování svobody lidí, takže něco by se s tím mělo dělat. Každý den jsou v televizi nějaké diskuze o tom a opravdu je veliký ohlas a lidé opravdu tuto očkovací povinnost nechtějí. Pavlíno. No já doufám, že to dlouho nevydrží, protože i z hlediska administrativního je to mnoho práce. Je to zatížení pro veškeré instituce, jak zdravotní, tak právní. Policie například oznámila, že s tím nechce mít nic společného, že prostě ano. Mají své práce dost. Na to a jsem oni se chtěl právě na to jsem kontrolu. Se právě chtěl zeptat. Já jsem narazil, myslím, že na Kronenzeitung, na články, kde bylo právě napsáno, že rakouská policie odmítá vlastně ty kontroly, ty očkovací povinnosti, protože na to zkrátka dobře mimo jiné teda nemá kapacity. Personálu. Za prvé nemá kapacity, za druhé mají mnoho přesčasů, takže vlastně oni musí taky čerpat náhradní volno, pak jich je hodně nemocných, mnoho se jich nechce nechat očkovat, takže oni prostě mají opravdu málo lidí teďko. Tak a já ti prozradím ještě jednu věc. Začnu takovou otázkou. Víš, proč v Rakousku to povinné očkování, ten zákon prošel a proč v Německu to není tak jednoduché ho prosadit? Tak já ti to prozradím a samozřejmě to prozradím i posluchačům, protože je to velice zajímavý. Jedná se o ústavu a ústavní zákony. Rakousko má ústavu směrovanou na společnost jako celek, kdežto Německo má ústavu směrovanou na jednotlivce. V důsledku to znamená, že pokud Rakousko vlastně zavedlo to povinné očkování, na který samozřejmě se podávají žaloby, tak stačí tak soud stačí, aby vlastně jenom jednou rozhodnul. A je to v podstatě vyřízená záležitost. Kdežto v Německu to nejde, protože německý správní soudy se musí každou tou žalobou věnovat
jednotlivě, musí ji řešit jednotlivě a jednotlivě ji případně musí posílat k ústavnímu soudu. Takže tady za prvý by došlo k naprosto šílenému přetížení správních soudů. A za druhý by to trvalo měsíce až roky, než by vlastně ty správní soudy nebo ten ústavní soud rozhodl teda, že to je v pořádku nebo že to v pořádku není. A do té doby, než by ty soudy nerozhodly, tak by nemohlo to povinné očkování být zavedeno. Takže tady se předpokládají dva scénáře v Německu. Buď, že to povinné očkování zavedou s tím, ale, že změní celkově i ústavu, a nebo že prostě budou tlačit na ty, řekněme, na to očkování jinými způsoby, o kterých my si ještě tady povíme v dnešním vysílání. Je tam teda ten obrovský rozdíl právě v těch ústavních zákonech. Můžu k tomu něco dodat, určitě. Ale pokud jsme tady v Evropské unii, tak by se měli řídit i podle evropské legislativy, no, která prostě udává, že zase se tam mluví o těch lidských právech. Mm-hmm. Jo, takže oni na to prostě nekoukají na tady tu legislativu, oni prostě jedou svoji linii a je to jedno, prostě pan Nehammer to odůvodnil tím, že on měl koronavirus a že on je třikrát očkovaný a tomu ulehčilo tu nemoc, že prostě neměl těžký průběh a proto lpí na tom povinném očkování. To je prostě jeho, prostě to on prostě tvrdí, jo? Takže to jsem chtěla k tomu dodat. Dobře, tak jo, Pavlí, máš ještě něco k Rakousku? No, že jsme se bavili o tom, že jsme se chtěli zmínit o těch demonstracích, to ještě chci k tomu dodat, že prostě ty demonstrace pořád jsou a budou a množství lidí se stupňuje, je čím dál tím víc lidí opravdu a petice, máme další petice na podepsání a opravdu je rekord podpisů proti tady tomu povinnému očkování a dokonce jsou petice pro odstup vlády. Takže je to hodně. Ještě takže já si pořád doufám, že se to ještě v dobré obrátí. To jsem chtěla k tomu dodat. A jak si stojí FPO v průzkumech? Samozřejmě počet hlasů se jim zvyšuje, protože lidé s nimi sympatizují. Teďko nevím, myslím, že už jsou dokonce... No, dokonce snad jsem viděla, že byli na třetím místě. Tak výborně. Takže si myslím, že mají sympatizaci lidí, protože opravdu oni bojují za ta lidská práva, oni opravdu bojují proti tomu zákonu, očkovacímu zákonu, takže oni opravdu se snaží to jakýmkoliv způsobem prosadit, aby prostě toto odpadlo. Ten očkovací zákon, aby prostě odpadl. A já si myslím, že oni opravdu se snaží a myslím si, že to i dokáží. Já v to pořád věřím. Dobře, tak budeme v to věřit pevně taky. Uvidíme, protože čas je konec konců tlačí. Za chvilku tady máme jaro, oteplí se a samozřejmě pro ně už potom bude velice těžký něco takovýhleho obhajovat. Dobrý, Pavlí, já ti moc děkuju za tvůj dnešní příspěvek, přeju ti pěkný zbytek večera do Vídně a určitě se příště zase nějak spojíme, aby si nám pověděla, jak ten vývoj pokračuje. Tak děkuji za pozvání a hezký večer, omlouvám se za spojení. Tak jo. Neděje. Tak jo, díky. Krásný večer všem. Tak, vážení a milí posluchači, a my pokračujeme dalšími zprávami. Německý Hesensko již nepošle své policisty do jiných spolkových zemí na protikoronavirové demonstrace. Ve Německu je to týden co týden stejný scénář. Odpůrci koronavirových opatření vycházejí v pondělí pravidelně do ulic. Pro hesenskou policii to znamená neúměrnou zátěž, na kterou tato spolková země nyní nekompromisně reaguje.
Pondělí je velký bojový den, alespoň tak se to dá v současnosti popsat u hesenské policie. Důvodem jsou četné, většinou neohlášené vycházky a shromáždění kritiků současných koronavirových opatření. V celostátním měřítku policie minulé pondělí napočítala 15 000 účastníků na 149 jednotlivých akcích. Tady je krásně vidět na té situaci v tom Německu, já teď jenom krátce odbočím, že není úplně tak rozhodující počet těch účastníků, nebo není efektivní jedna velká masová demonstrace, ale efektivní je počet těch demonstracích, i kdyby se tam sešlo třeba jenom 10 lidí, protože policejní kapacity prostě na to neexistují. Tak, aby je mohli nadále doprovázet a zajišťovat, nebudou již hesenští policisté posílat posily ze svých řad na pondělní demonstrace do jiných spolkových zemí. V rozhovoru pro HR, to je veřejnoprávní televize, to potvrdil ministr vnitra Petr Beuth. Beuth ale zdůraznil, že nešlo o jednostranné rozhodnutí Hesenska. Vzhledem k celostátním pondělním kampaním odpůrců opatření existuje plošně takzvaná zvláštní potřeba. Proto je v tuto chvíli dohodnuto, že pokud nepůjde o nic mimořádného, spolkové země si tak říkajíc pomůžou, řekl Beuth. Až na pár střetů byly protesty zatím klidné. Protože se ale většina akcí nenahlašuje, policie musí umět spontánně reagovat. Podle informací ministerstva vnitra bylo ze 149 pondělních událostí předem evidovaných pouze 18. To představuje pro kolegy během protestů zvláštní zátěž, říká Beuth. Nemá tedy smysl posílat stovky lidí po celém Německu. No a dohoda, které bylo nyní dosaženo, by se však neměla vztahovat na rozsáhlé situace, jako jsou rozsáhlé demonstrace nebo teroristické útoky. V těchto případech by se spolkové země samozřejmě nadále vzájemně podporovaly policejními složkami. No a dohoda mezi zeměmi by měla zůstat v platnosti, dokud budou probíhat takzvané pondělní vycházky. A máme tady i několik, řekněme, pozitivnějších zpráv, tak například takové Skotsko to ruší veškerá protikoronová opatření. Spolkový ministr zdravotnictví, tedy německý Lauterbach, věří, že vrcholu omikronové vlny bude v Německu dosaženo v polovině února. Předpokládá také, že v sedmidenní incidenci je vysoký počet nehlášených případů. Britské společnosti takty zpřísňují svůj postoj vůči zaměstnancům, kteří se nenechají očkovat. Ve Skotsku by měla platnost téměř všech koronavirových opatření vypršet začátkem příštího týdne. Počet nově nakažených za poslední dva týdny výrazně klesl, což řekla v úterý v parlamentu v Edinburghu skotská premiérka Nicola Sturgeonová. Přesto je důležité ale zůstat obezřetný. No a v britské části země se ve vnitřních prostorech smí scházet pouze členové maximálně tří domácností. Diskotéky musí zůstat zavřené. V pondělí by se to mělo změnit. Doporučení pracovat z domova a nosit roušku v MHD a ve veřejných přístupných vnitřních prostorách by však zatím mělo zůstat v platnosti. Také v Anglii se očekává, že v příštím týdnu nedojde k prodloužení koronavirových opatření. Platí zde ale nařízení, jako je povinnost nosit roušku v MHD, obchodech a doporučení pracovat z domova. Premiér Boris Johnson prosadil takzvaný plán B na začátku prosince v reakci na šíření omikronové varianty proti prudkému odporu vlastní strany. Ten plán B stále platí do 26. ledna. No a stále více britských společností zpřísňuje zacházení se zaměstnanci,
kteří se nechtějí nechat očkovat proti koronaviru. Tak například řetězec supermarketů Morrisons, internetový prodejce Ocado, prodejce oděvů Next a britská pobočka švédského nábytkářského gigantu IKEA nedávno snížili pokračující mzdy neočkovaným zaměstnancům. U IKEA to není nic překvapivého, protože IKEA je průkopníkem v plnění a vymýšlení takovýchto různých opatření. IKEA nabízí očkovaným a neočkovaným zaměstnancům, kteří mají zvláštní okolnosti, jako je těhotenství, plnou pokračující výplatu mzdy, pokud tedy musí být v karanténě kvůli koronaviru. Neočkovaní zaměstnanci bez takového výjimečného případu naopak dostávají jen zákonné minimum, tedy ekvivalent kolem 115 eur týdně. No a Švédsko tak to taky rozvolňuje a rozvolňuje povinnost testování pro turisty. Očkovaní a uzdravení občané Evropské unie se již nebudou muset při cestě do Švédska prokazovat koronavirovým testem. Švédská vláda oznámila, že od pátku již nebude platit požadavek na negativní test, ne starší než 48 hodin pro osoby vstupující do země, který je v platnosti od 28. prosince. Cestovatelé již nebudou ve skandinávské zemi považováni za zvláštní riziko při šíření omikronové varianty. Od pátku postačí, když budete mít u sebe platný COVID pas a prokážete očkování, rekonvalescenci nebo test starší než 72 hodin. Test, který není starší než 72 hodin. To platí pro dospělé cizince, kde existují ale určité výjimky. No a Švédsko, které si v koronavirové krizi zvolilo velmi sledovanou speciální cestu s relativně mírnými omezeními, zaznamenalo v druhé polovině roku 2021 po dlouhou dobu poměrně nízké počty nakažených. A my se vracíme zpátky do německé Postupimy, protože německá Postupim a Karlsruhe vydávají zákazy vycházení. Od středeční půlnoci ve městě Postupim začne platit noční omezení vycházení. Vedení města to v úterý veřejně oznámilo v úředním věstníku. Opatření bude podle omezovací vyhlášky přijato, pokud sedmidenní hodnota incidence, tedy počet nově nakažených do týdne na 100 000 obyvatel, překročí 750 ve třech po sobě jdoucích dnech, jak uvedlo vedení města. No a omezení nyní platí od 22. hodiny večerní do 6. hodiny ranní. Sedmidenní incidence v sobotu byla podle informací 809,4 a v neděli a pondělí 874,7. Aktuální hodnota pro úterý byla stanovena na 974,1. Při stanovení omezení vycházení je třeba vzít v úvahu i podíl pacientů s COVID-19, kteří dostávají intenzivní péči, z počtu skutečně dostupných lůžek intenzivní péče. Poměr nesmí překročit 10 tři dny po sobě. Od soboty do pondělí nebyly stanoveny hodnoty 14,8 a následně 14,7. Omezení vycházení se nevztahuje na uzdravené a očkované osoby, takže to znamená, že pokud má člověk, který bydlí v Postupimi, očkovací průkaz, COVID pas, tak se ho tyto zákazy vycházení netýkají. No a podobně je tomu i v Karlsruhe. Tady neočkovaní lidé mají zákaz vycházení od 9. hodiny večerní. Město Karlsruhe vyhlašuje přísná opatření vůči některým obyvatelům města. Od 15. ledna platí od 21. hodiny zákaz vycházení pro neočkované a neuzdravené lidi.
Podle informací Badischen Neuesten příslušný okresní úřad oznámil, že pro neočkované a nevyléčené ze soboty v Karlsruhe bude platit zákaz nočního vycházení. Důvodem vedení města je, že sedmidenní výskyt ve městě byl podle tedy toho Badischen Neuesten Nachrichten dva dny po sobě, konkrétně ve čtvrtek a pátek, přes 500. Podle veřejnoprávní televize SVR se toto nařízení vztahuje ale i na další města v regionu. Nařízení tedy platí od 21. hodiny večerní do 5. hodiny ranní. Pokud je člověk imunizován, může se venku pohybovat i v nočních hodinách. Výjimky z omezení pohybu nebo vycházení tedy jsou však možné, pokud existují vážné důvody. Podle Badischen Neuesten Nachrichten to zahrnuje cesty do práce a návštěvu manželů nebo životních partnerů. Venčení psa je povoleno, stejně jako naléhavá návštěva lékaře. Dále, povoleny jsou i procházky a samotné fyzické cvičení venku. Nikomu není zakázáno navštěvovat bohoslužby nebo zasedání zastupitelstva obce. Omezení vycházení se nevztahují ani na nezletilé, pokud jsou bez příznaků, jak uvedl okresní úřad. Podle současných pravidel opatření vyprší, jakmile bude výskyt pod 500 po dobu 5 po sobě jdoucích dnů. A máme tady další zajímavou zprávu, taktéž z Německa, protože německá média útočí na děti. Nazývají je odmítači testování. Německá kultura a společnost se skutečně nezapře. Tamní média si berou jako rukojmí v prosazování koronavirové politiky i děti školního věku. Nyní je nazývají odmítači testování, a to v případech, kdy se děti, nebo pokud to rozhodnou například jejich rodiče, odmítnou ve školách testovat. V severním Porýní Vestfálsku zmeškalo výuku 865 odmítačů testů. Tak zní titulky německých mainstreamových médií. Chci jenom upozornit, že se jedná o nezletilé děti. První týden se po vánočních prázdninách podle údajů ministerstva školství v severním Porýní Vestfálsku odmítlo 865 školáků zúčastnit koronatestů. Ze školní docházky je vyloučen každý, kdo se koronavirového testování nezúčastní, ani nemůže prokázat negativní výsledek jiným přípustným postupem, uvedlo ministerstvo na žádost německé tiskové agentury v Düsseldorfu. V týdnu před vánočními prázdninami bylo 835 těch, kteří ve škole odmítli pravidelné testy takzvaným lízáním nebo ten antigenní test. O odmítačích testování jako první nejprve informoval deník Neue Westfälische. Takže jak vidíte, děti jsou dneska odmítači testování. Strašný. Ministerstvo upozornilo na možné negativní důsledky na kariéru školáků, pokud by odmítnutí testů nebo povinnost nosit roušky ve výuce vedly k dlouhodobější absenci a výkony těchto žáků by tak nebylo možné hodnotit. Pokud se odmítnete zúčastnit testů nebo nenasadíte roušku, obvykle nevzniká nárok na individuální dálkové studium. Povinnou školní docházku lze vynutit i v případě trvalého odmítání dodržování zákonných požadavků na ochranu před infekcí. Nejvyšší správní soud to nedávno potvrdil svým rozhodnutím. Ministerstvo školství agentuře DPA sdělilo, zda absence odmítačů testu či roušek má být považována za neomluvenou absenci, nebo jako porušení povinné školní docházky, by měly hodnotit školy a dozorové úřady na základě okolností konkrétního případu.
Hygienická opatření a opatření na ochranu před infekcemi však přijala velká většina z přibližně 2,5 milionu školáků v severním Porýní ve Westfálsku. Tak od této zprávy rychle pryč a přesuneme se do Kanady. Kanadský soud totiž to odebral nenaočkovanému otci dítě z jeho péče. V kanadské provincii Quebec soud odebral nenaočkovanému otci dítě z péče. Rozhodnutí z 23. prosince, které viděla tisková agentura AFP, uvedlo, že není v nejlepším zájmu dítěte kontaktovat svého otce, pokud není očkovaný a je proti současné epidemiologické situaci, kdy se vyjadřuje veřejně proti zdravotním opatřením. O případu již dříve informoval list Le Devoir. Otec původně požádal o prodloužení péče o 12-letého syna přes vánoční svátky a přelom roku. Soudce mu ale pozastavil všechna práva až do února, pokud se přece jen nerozhodne očkovat. Otec zjevně mluví proti očkování a zdravotním opatřením. Soudce poznamenal, že výroky otce na internetových platformách ukazovaly, že je proti očkování a zdravotním opatřením. Ochrana dítěte před koronavirem tedy není zaručena ani s ohledem na vysoce nakažlivou variantu Omikron, tolik tedy soudce. Matka navíc žije se svým manželem a dalšími dvěma dětmi ve věku 7 měsíců a 4 roky, které nejsou očkovány, protože v Kanadě je očkování možné až od 5 let. Za těchto okolností není v zájmu žádného ze tří dětí, aby otec mohl v tuto chvíli 12-leté dítě vídat, zdůraznil soudce. 90% proočkovanost v Quebecu, ale Omikron se tam stejně šíří. Quebec zaznamenal prudký nárůst infekcí a hospitalizací po dobu několika týdnů kvůli rychlému šíření omikronové varianty. Více než 90% dospělých v Quebecu je očkováno. Francouzsky mluvící provincie se rozhodla zakročit proti těm, kteří odmítají očkování, a brzy zavede novou daň, která se týká pouze neočkovaných lidí. Neočkovaní mají v provincii také zakázány obchody s alkoholem a konopím. Tak a já k tomu jenom doplním, že Quebec v Kanadě je levicově nejprogresivnější provincie, která je, tam je úplně šílený, odtamtud pochází i ty úplně šílený nebo nejšílenější genderový nápady, propagace LGBT a podobných prostě věcí, který do té celé, řekněme, radikálně levicové agendy spadají. Takže tolik ke Kanadě. A máme zde poslední zprávu, ta je opět z Německa. Robert Koch Institut totiž snížil rekonvalescentní stav na 3 měsíce. To znamená, že když je někdo pozitivně testován na koronavirus, tak ten jeho to období, kdy platí jako uzdravený, tak se zkracuje pouze na 3 měsíce. Robert Koch Institut se svévolně rozhodl zkrátit rekonvalescentní stav ze 6 na 3 měsíce. Wielerův institut, Wieler je prezident Robert Koch Institutu, přitom nemůže poskytnout právní základ ani věcné odůvodnění tohoto svévolného rozhodnutí. Pro Českou republiku je rozhodnutí též zásadní, protože se rozhodnutím německého Robert Koch Institutu řídí velmi často i česká vláda. Podle vůle Robert Koch Institutu a jejího kontroverzního prezidenta, veterináře Lothara Heinze Wielera, byla minulý víkend svévolně zkrácena doba rekonvalescence u lidí dříve nakažených koronavirem ze 180 dnů na 90 dnů.
RKI, tedy Robert Koch Institut, neposkytuje žádné skutečné odůvodnění tohoto opatření. Na webových stránkách institutu je věta, která je skrz naskrz nezřetelná. Doba trvání rekonvalescentního stavu byla zkrácena na 90 dní, protože předchozí vědecké důkazy naznačují, že neočkovaní lidé po prodělané infekci mají ve srovnání s delta variantou sníženou a omezenější ochranu proti opětovné infekci s omikronovou variantou. Konec citátu. Podle zpráv se zdá, že pochybnou roli hraje také ministr zdravotnictví Karl Lauterbach. Panický orchestr jednoho muže, což je tedy, tak toho citoval jeden německý komik. Zdá se, že Lauterbach toto opatření prosadil své pomocí, aniž by předložil opět odpovídající právní základ a samozřejmě i nějaké věcné odůvodnění. No a protože minulý čtvrtek večer se na stránkách Spolkové rady o stavu uzdravení psalo, cituji, doba platnosti by měla být v rámci evropské normalizace o něco kratší a měla by být 180 dní místo 6 měsíců, od nyní, zjevně tedy svévolného snížení na 90 dní, nepadlo tehdy ani slovo. Není divu, že příslušná pasáž již není k dispozici na webu Spolkové rady, lze ji však zrekonstruovat prostřednictvím internetového archivu. Web totiž nikdy nic nezapomene. A je velice zajímavý, jak Spolková rada německá už tady hovoří o evropské normalizaci. Takže, vážení posluchači, vítejte v době normalizace.